zajíčko. Zvolí vás nadále dnes večer, když je tempu, a to až do samotných ranních hodin. A já moc dobře vidím tanečky na baru, na židlích, což je absolutně fantastický. No a dejte to, můžete zažít, než tady v Lachtalu. Takže přátelé, všichni ruce, jdeme na maximum, protože dnešní večer bude stát rozhodně za to.